22 lajků a odběrů, děláme tady. Novou písničku, pičo. Novou písničku. Slyšeli jste to? Novou písničku. 22 odběratelů a lajky. Rovná se další song. Rovná se další song. My Jinak tři. nic nebudete mít. Kameraman Dominik. Třeba. Producent Lukáš. Media A Danek. feed. A Media Damek. A Media Damek. Takže 22 lajků, odběrů a uděláme tadyk. Jak můžete vidět, tady v Ostravě. Uděláme další. Uděláme další Song. klip. A za 100 000 odběratelů půjdeme do Poruby. A za 100 000 odběratelů Zárykem. půjdeme do Poruby Zárykem. za Rikem. A uvidíte. S Rickem bude song. Za 100 000 ale. A za 100 000 lajků. Takže dávejte lajky, odběry, co nejvíc. A když tam bude 23 lajků a odběrů, tak napište něco do komentářů, jak se vám ta písnička líbila, a jestli to uděláte, tak vás dáme do videa. Přesně tady na Cosmoweb proběhne video s těma třema kamarádama a s kamarádem tady tím Tady. Samuel a tady přesně Tady pojď. vidíte kameru. Jméno v Tonové probíhá teď video. Jestli chcete, uděláme nové video